ještě. Kámo, a jestli nepojedeš, tak moc nikam nedojedem. Jsi to vyhodil? Co? Ne, jenom dropky. Jeď, vole! To natáčí, šulínci. Natár. Vidíš to okno zajebaný u mě? No jo, ty vole. Ostrava! Čau, borci! Tvoje tradiční je tam? Klíže. Mám plnou hubu. To nahrává, tam není čemu. No, myslím, to je kamer. A když ty se neumíš? Tak znova. Kostí chlapci, vole. Dokumentace. Pojď to, dokud to jde. Tebe doma. Nikdo nám chce trochu parkovat, ale... To parkuje já dělám, co můžu. Kolik ty ješ, že neumíš parkovat? Ale couvání mě jde. Jak se jmenuje? Mauro, Dario, nemůžete se jmenovat jinak. To má zraný, vole. Píča, kde mám zas tý válce, vole. Ahoj. Nemám přístroj. Sakra práce. Zdar jak svině a koření. Zdar. Zajímalo by mě, kde jsou ti bývalí členové, vole, co kdysi jezdili a už na nás serou. Jo. Jo, techniku, jo. Jezdí ze zadu a pak ze předu. To není přístavek, to je udírna velká, ne? Tady to je s těma oknama. Tak jeď, Grindo. Jo, tak to je, ale pocím, já už se opaluju. Já chci vidět ten žilospory. Jsme to projeli trošku rychleji. To nás předběhl, nebo co? Strany, ale. Co vyvážený běžky? Jo? Jo, ne, na běžkách, můstek. No. Špičky dolů. Já to mám asi natočený. Tak vody, co dáme dneska za kousek? Lesíček? Zase jsme celý den lyžovali. Celý den jsme lyžovali a za náma zavřeli hladovku. Jenom mě píše, asi už mám jí dom. No ještě dolů už schází. Jo, tam volno se chodilo do toho patra jenom tím schodištěm. Jsou tam sítě, v pohodě. No myslím, že má trochu bobky. Hagrid si rodí dále. Až to jsi něco vkladí, ale! Ale kdyby to takhle bylo od začátku, tak jsem... Matar! Thank you.
Tak, můžem. Počkej, ten Hagoš už je nějaký rychle. Hagrid jede za hranicemi svých a fyzikálních možností. Ty vole! No, Hagrid si lehne normálně za jump a my ho všichni přeskočíme. Tak jste normální. Jo? Tak znova, dolů. Nahoru. Čurá, vole, jak mi bylo to lednový, vole. Dolů. Nahoru. A takhle to děláme každý ráno na lanovce, jako jo. Tak šusem. Giro d'Italia na růžový lanovce. Azurem, jo. Tady. A dolů. No a nasadat. A nahoru. A nahoru. A dolů. A nahoru. A dolů. A nahoru. Hodíme tam body, ho. Nehodíme tam body, jo. A body, hop. Jdu srandu! Vodej srandičku! Jirko, pojď! Jít, vole! Tady je dneska normálno, ale teda jako moc. Tady se nemá vysekat. Tady kamarádi. Jako dobrý jsou, no? Dobrý. Asi to stačí.